Dámy a pánové, diváci i posluchači, vítám vás u další analytické debaty. Tentokrát se podíváme do Bruselu na formování nového Evropského parlamentu a jim přidružených institucí. Určitě je dobré připomenout, že od voleb už to jsou pár měsíců, je to tak. Karty byly rozdány, členské státy teď podle nich musí hrát, už je jasno o vedoucích postech ve jednotlivých výborech. To nejdůležitější, volba eurokomisařů je ale stále před námi. Státy postupně představují svoje kandidáty. Za Česko by to měl být současný ministr průmyslu a obchodu Jozef Síkela. A předseda vlády Petr Fiala pro něj chce významné ekonomické portfolio. Jak se Česká republika stojí v Bruselu? Tato otázka bude taková nadřazená na celé naší 45-minutové debatě. Mluvit budu s panem Josefem Mlejnkem, politologem z Institutu politologických studií FSV Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den. A také s Lukášem Valešem, politologem ze Západočeské univerzity v Plzni. Taktéž dobrý den. Dobrý den. Pánové, už jsem na úvod řekla, že tedy Jozef Síkela je českým kandidátem na eurokomisaře, potvrdil ho sněmovní výbor, vláda oficiálně potvrdila nominaci. Za vás, ministr průmyslu a obchodu Jozef Síkela, je to jméno, které má zvuk v Bruselu? Bude to dobrý eurokomisař, pane Valeši? To záleží na tom, jak si definujeme dobrého eurokomisaře. Samozřejmě pan Síkela není v Bruselu neznámý, vždycky je výhoda předseda vlády nebo aspoň ministra. Navíc pan Síkela má čerstvou zkušenost s naším předsednictvím v rámci Evropské unie, respektive Evropské rady a rady EU, takže Brusel zná, což je obrovská výhoda a není neznámou postavou. Ale teď je otázka, protože my bychom po paní Jourové, která hájila pánbůh co, protože přiznám se dodnes nevím, co jsou to evropské hodnoty, potřebovali člověka, který v prvé řadě bude kopat za Českou republiku, byť samozřejmě víme, že evropští komisaři by teoreticky měli být loajální k Unii a ne ke svým státům, ale v normálních zemích je to vždycky tak, že ten dotyčný prosazuje naopak národní zájmy své země. A teď je samozřejmě otázka, jestli teda pan Síkela je ten pravý ořechový a jestli to bude dělat a jestli to bude dělat ku prospěchu občanů České republiky. Ono na první pohled se zdá, že hájit zájmy České republiky by neměl být problém a skutečně by to, ano, měl by být loajální k Evropské unii, na druhou stranu, ano, měl by hájit zájmy České republiky. Pane Mlejnku, je podle vás Jozef Síkela ten, který dokáže se postavit za Českou republiku? Já myslím, že z části ano, respektive on samozřejmě, pokud se bude chtít postavit za Českou republiku, tak to bude muset dělat trošku opatrně, poněvadž to nesmí jako být do očí to hájení těch zájmů těch členských zemí. Je samozřejmě jako v rozporu s zákony Evropské unie, takže pokud se to děje, jakože se to děje, tak to musí probíhat způsobem, který není jako na první pohled zachytitelný. K tomu on, myslím, předpoklady má. A v jeho prospěch určitě hraje právě to, že má své zkušenosti, i konec konců je ministr, má zkušenosti s Bruselem z doby českého předsednictví, dokonce si tam vybudovali jisté renomé, dokonce jsem zaznamenal, že má lepší renomé v Bruselu možná než v České republice. Je taktéž to portfolio, jeho by asi mělo být ekonomické, pro němač ekonomika je sféru jeho zájmu a samozřejmě, že taktéž otázkou, co jsou ty zájmy České republiky, to její hájení, ono to může mít i tu podobu, že pokud třeba Česká republika má velký zájem na situaci na východě, na tom, aby válka na Ukrajině spěla k nějakému řešení pro nás příhodnému a některé jiné členské země nemusí vnímat třeba tu válku na Ukrajině tak prioritně jako Česká republika, tak už jenom tím, že je tam eurokomisař za Českou republiku s významným portfoliem, který nemůže být tak úplně přeslechnut, tak už jenom tím, že jak si bude směřovat tu debatu, tlačit tu tématiku, no, tlačit ty priority k tomu, aby komise jako celek měla stále třeba pro Ukrajinu
aby vnímal jako významný fenomén, tak to může pomoci. Určitě třeba Česká republika má velký zájem na tom, aby Evropská unie dále třeba rozvíjela jádro a jadernou energetiku. S tím samozřejmě byl problém a jeden často před pár lety vypadalo, že Evropská unie ve svém boji za ekologickou energii dokonce i jádro bude nějakým způsobem sankcionovat. Takže třeba, jo, to nemusí být pak tak, že je eurokomisař Síkela na telefonu a premiér z Prahy mu zavolá, co má dělat, nebo pošle notičky. On sám od sebe přirozeně si myslím, jakmile bude na stole třeba energetika, tak v zásadě automaticky, jenomže z České republiky, tak bude určitě prosazovat věci, které budou ve prospěch, řekněme, další podpory rozvoje jádra v Evropské unii. A tak podobně. Čili ten vliv jako spíš má asi tuto podobu, než že by eurokomisař dostával nějaké notičky z Prahy a děl podle nich. A pokud jde o ten výběr, tak ono i tady se to vlastně zúžilo na to, že tím navrhovatelem je hnutí STAN, to je nějaká kompenzace z doby skládání vlády. A STAN předložil dva kandidáty, pana Síkelu a paní Nerudovou, a tady ve prospěch Josefa Síkely hovoří to, že je člen vlády, má zkušenosti z exekutivy, má zkušenost právě tu, že už v tom Bruselu během českého předsednictví byl a něco tam vyjednal a získal si nějaké renomé. Danuše Nerudová by se určitě musela nejdříve rozkoukávat. Takže i z tohoto hlediska si myslím, že to jaksi je, já bych řekl, solidní volba. Nevím, jestli hnutí STAN bylo schopné dodat ještě někoho dalšího. A v principu jde o to, že jak je to rozdáno u nás ty karty, tak prostě nominuje hnutí STAN kandidáta na eurokomisaře. Já se k tomu samotnému nebo k té historii hledání toho kandidáta ještě vrátím, protože samotný ten proces, kterého jsme tady byli za poslední rok svědkem, je sám o sobě jakoby dost zajímavý, alespoň mě to tak přijde. Ale ještě než se k tomu dostaneme, já bych se ráda zeptala, pane Valeši, oslovím vás jako prvního, to významné ekonomické portfolio, o kterém mluví premiér Petr Fiala. Mně to zní jako takové zaklínadlo. Co to je významné ekonomické portfolio? A má vůbec, ať už minister Síkela nebo budoucí eurokomisař Síkela, či Česká republika šanci na takový rozhodující vliv? To je, myslím, velice přesná otázka. Odpověď se přímo nabízí. My nemáme silnou vyjednávací pozici. Mimochodem, to silné ekonomické portfolio je evergreenem po každých volbách a před každým sestavováním nové komise. Jo, všichni naši politici bez rozdílu barvy pleti a politické orientace neustále zdůrazňují, že oni budou ti, kteří vyjednají to silné ekonomické portfolio. Málem to vypadá, že Češi budou vládnout Evropě. A jak jsem už naznačil, paní Jourová za zásluhy dostala teda místopředsednickou funkci a vyšší plat, ale to portfolio bylo v České republice k ničemu. Dokonce bych řekl, že bylo ještě špatné pro českou zahraniční politiku, protože nás vlastně postavilo do sporu s Polskem a Maďarskem, které tehdy Evropská unie, podle mě nesmyslně, ale to je samozřejmě na debatu, vyšetřovala jako údajné zrádce evropského právního státu. Čili pro Českou republiku z toho jejího portfolia, z té její pozice nekáplo nic. A dokonce na rozdíl třeba od pana Matoviče slovenského, který skutečně tu energetiku měl a který je jednou z nejvlivnějších postav, ten současný eurokomisař za Slovensko, je opravdu jednou z nejvýznamnějších postav té Evropské komise. Čili na druhou stranu není to jenom o velikosti země, ale pan Ševčovič, jestli se nepletu, ale omlouvám se, ale prostě čeští politici Evropu neumějí, řečeno s klasikem, a jediné, na co se zatím zmohli, a říkám, je to úplně jedno, kdo to byl, že od pana Špidly až teda po paní Jourovou, tak nikdy to žádný benefit, pro významný benefit pro Českou republiku nepřinášelo. Budu moc rád, když nás třeba pan premiér překvapí a když jeho tajná diplomacie bude slavit úspěch, setkal se s paní předsedkyní von der Leyenovou, která je mimochodem v současné době prošetřovaná evropskými orgány v covidové kauze Pfizergate. Jaké byly výsledky, jestli vůbec byly nějaké konkrétní výsledky toho jednání, nevíme, ale zatím prostě Česká republika vždycky dělala ramena
a výsledek byl spíš tristní, než že bychom skutečně nějakou silnou pozici získali. Bylo by ideální, kdyby to byl právě třeba eurokomisař pro energetiku, ale tam to vypadá, že toho eurokomisaře dostanou Španělé, nikoliv my. Pane Valeši, co jste myslel tím, že nemáme silnou vyjednávací pozici? Já se obávám, že Česká republika nemá schopnost dlouhodobého kontinuálního prosazování svých zahraničně politických cílů, na rozdíl třeba od Polska, Maďarska, Slovenska. To nemusí být jenom velké státy. Navíc teď se nám ta pozice ještě trošku možná zhoršila, protože většina našich poslanců stojí mimo ty dvě hlavní frakce, které si vlastně rozdělují ty klíčové pozice. Nejsou členy ani socialistů, tam nemáme jediného zástupce, ale to je zase otázka vnitropolitická. Ani v lidové straně sice jich pár máme, ale nejsou to žádné hromadné počty. Konec konců ani premiér není, jeho strana ODS není součástí některé z těch rozhodujících frakcí a hlavní opoziční síla, která vyhrála volby, to znamená ANO, založila dokonce vlastní vlasteneckou frakci, nebo teď je samozřejmě otázka, jak to nazvat, prostě frakci, která byla víceméně upozaděna dokonce i v rámci těch jednání o posty v Evropském parlamentu, což mimochodem nepovažuji za příliš demokratické, protože za strany, které, nebo za, ano, za strany, které kandidovaly v tom novém klubu evropských patriotů, se postavili miliony lidí, evropských voličů, kteří by si zasloužili mít své reprezentanty i ve vedení minimálně Evropského parlamentu, ale jak bylo několikrát řečeno, kolem těchto stran se vytváří demokratický kordon sanitér. Úplně tomu nerozumím, ale dobře, vytváří se. Ale chci tím jenom říct, že většina českých poslanců stojí mimo ty hlavní frakce a dokonce se objevili v tom, jaksi v úvozovkách, nedemokratickém poli z pohledu Bruselu. A to samozřejmě taky zhoršuje možnosti, které Česká republika na tom evropském poli má. Pane Mlejnku, na jaké portfolio má Česko reálně nárok? Bude to ekonomické nebo skončíme s nějakým, abych tak řekla, méně významným z Já si pohledu to toho, že by to teda nebylo ekonomické? netroufám přesně odhadovat. Ono samozřejmě jsou třeba i formálně ekonomická portfolia, která nemusí být dost silná. A je vždycky i obrovský rozdíl. Něco vypadá na první pohled, že to je úžasně silné, a ono není. Třeba Vladimír Špidla byl eurokomisařem, pokud se nepletu, já přesný ten název neznám, ale měl na starosti jako sociální věci a tak dál. Jenže problém byl i v tom, že ta agenda vlastně přísluší dle evropských smluv většinou těm národním státům, jo? Čili v té oblasti, kterou měl Vladimír Špidla na starosti, ta unijní úroveň jaksi neměla moc co dočinění, takže to, ten název vypadal, že jako je to úžasně silná figura, důležitá politicky, ale protože ta agenda jeho v zásadě byla věcí národních vlád, takže to zase tak úplně silné nebylo. Tak já se nechci pouštět do odhadu, nechci jmenovat nějaké portfolio, co může být slabší, silnější. Ale souhlasím, že moc šancí na nějaké opravdu výrazné portfolio nemáme. Už jen kvůli tomu, že Česká republika vlastně nemá v těch hlavních frakcích, které tu vládu skládají, silnou pozici. Ostatně hnutí STAN tam má dva poslance a konec konců v té frakci Evropské lidové strany pak si ještě Topka a Lidovci ODS je v té frakci, kterou jako vlastně teď de facto řídí italská premiérka Meloniová, nebo je tam tou nejsilnější silou. A to je taková frakce, která neskládá přímo tu vládu, která je tak jako trošku bokem. A těch socialistů nemáme nikoho a většina jako českých europoslanců je prostě v těch opozičních frakcích, dokonce ve frakcích za tím sanitárním kordonem. A taktéž ono to je těžké poskládat a jako z toho regionu střední Evropy já předpokládám, že silné portfolio budou chtít Poláci a že si ho vymohou. A je to dáno tím Polskem větší než my. Polská ekonomika jde nahoru, takže ekonomicky Polsko se zvedá. Polsko je obrovsky významným hráčem i řekně vojensk, že buduje už dlouhá léta. Buduje velmi silnou armádu.
A konec konců právě třeba strana současného polského premiéra Tuska zabodovala v evropských volbách a v rámci té Evropské lidové strany oni mají prostě významný počet poslanců. Takže já bych se strašně divil, kdyby Poláci jako odešli z těch jednání s nějakým slabým portfoliem. A jako když Poláci dostanou nějaký pořádný kus masa, tak já myslím, že na nás už zase takhle nic moc nezbyde. Ještě musíme vlastně vzít v potaz to, že patrně tou evropskou v uvozovkách řečeno ministryní zahraničí, vysokou komisařkou, nebo jak se to jmenuje, pro zahraniční politiku je bývalá estonská premiérka, čili ten region střední východní Evropy tady má jako silné zastoupení, sice ano, jako v zahraniční politice, ale takže tady Estonsko jako jeho země střední východní Evropy, východní křídlo Evropské unie dostane obrovský portfolio. Poláci určitě si jako vyjednají něco silného. Myslím si, že na Českou republiku už logicky úplně to nejsilnější portfolio i z tohoto důvodu nezbyde. Pánové, teď mě napadlo, co říkáte na ten nápad, jak tady Ursula von der Leyenová požádala všechny členské státy, aby zaslali dva kandidáty, muže a ženu, a sama si pak vybere vzhledem k zastoupení pohlaví, koho nakonec, kdo by tedy měl být za jednotlivé členské státy tím eurokomisařem. Pane Valeši. No, mě to překvapuje, protože předsedkyně Evropské komise je úřednice a má, když to trošku zjednoduším, poskytovat servis členským státům a naplňovat to, co, na čem se oni shodnou. Nemá, bohužel, u všech evropských institucí vidíme, že jako stále se snaží posilovat svoji moc, zejména na úkor členských států. A tohle je podle mě jeden z pokusných balónků, jak tu moc Evropské komise ze její předsedkyně zase dál zvětšit. Byť to zní ušlechtilé, ale prostě ona není od toho, aby nominovala. Od toho jsou členské státy, ty mají rozhodnout, ty mají taky demokratickou legitimitu jejich vlády prostřednictvím parlamentu. A paní Ursula von der Leyenová do toho v úzovkách nemá co mluvit, neměla by co mluvit. Ona prostě by měla tu komisi sestavit podle přání členských států. Tím, že by jí členské státy dali dva kandidáty, tak v tom okamžiku dojde k tomu, že ona bude ta, která bude rozhodovat o tom, jak bude vypadat konečné složení komise, když samozřejmě pomineme souhlas Evropského parlamentu a tak dále. A to jí nepřísluší. A tenhle návrh překvapil, jak už jsem řekl, paní von der Leyenová. Pro mě je vůbec záhada, že tahle ta bytost je znovu v čele komise, protože nad ní visí opravdu obří skandál, jednak zneužití pravomoci veřejného činitele v souvislosti s nelegálním jednáním o nákupu vakcín ze společnosti Pfizer a jednak teda i podezření z korupce. Čili to jsou velmi vážná obvinění, která musí být prošetřena. Prošetřovali to napřed belgické orgány, belgická prokuratura, teď tedy evropské orgány. A v demokratické politice bývalo zvykem, že platí prezumce viny, to znamená, dokud se neočistí jméno této dámy, tak by neměla vůbec kandidovat na tak vysokou funkci jako předsedkyně Evropské komise. Pro mě záhadou, skoro to vypadá, kdo na koho něco má, proč vlastně vybrali takhle slabou kandidátku, která už předtím neukázala žádné výsledky. Ta komise, když se podíváme na vývoj evropské ekonomiky, tak vykazuje nejhorší výsledky vůbec snad od vzniku Evropské komise. Evropské unie, pardon. Evropská ekonomika je v troskách, nejsme schopni soutěžit ani se Spojenými státy, než s Čínou, která roste 5%. Je tady obrovský problém s migrací, kterou tato komise taky ta předchozí nezvládla. A přesto, že tady je jeden neúspěch za druhým a marně hledám něco, co se skutečně povedlo, tak je nominována do tak klíčové funkce. Já se přiznám jako daňový poplatník, který to bohužel financuje, že tomu nerozumím, protože když neuspějete v práci na vedoucí pozici, tak býváte zpravidla odvolána a ne, že dostanete funkci ještě vyšší, ale možná veřejný sektor se chová jinak než ten soukromý. Pane Menku, chcete reagovat na kritiku paní Lajenové? Ano, já bych se vlastně připojil, protože já si myslím, že to je jako nešťastná věc, ale ono to má nějakou logiku. Jo. Ona vlastně vyhrála volby. Protože ona je v té Evropské lidové straně, ona je jako v Německu v CDU
A jako Evropská lidová strana je opět nejsilnější frakcí, dokonce, jestli se nepletu, tak trošku posílila. Čili tam funguje ta logika, no tak ona je představitelkou vítězné strany, která vlastně obhájila své pozice oproti předchozím volbám, tak získává tu dominaci. Ale já říkám, je to nešťastné zároveň, protože ta komise samozřejmě, ty její výsledky jsou diplomaticky řečeno hodně, hodně diskutabilní a i v době té covidové krize ona má teda na krku samozřejmě i nějakou aféru s tím související s těmi vakcínami a tak dál. Ale i třeba v době té covidové krize Evropská unie reagovala, Evropská komise jako strašně se zpožděním, sama to přiznala. A konec konců i ta horší konkurenceschopnost evropské ekonomiky ve srovnání s Čínou a jinými zeměmi. Ono je to dáno i tím, že jaksi Evropská unie je, řekněme, příliš zbyrokratizovaná a je to dáno hodně právě i tím, že ten tlak na tu zelenou politiku je drtivý a podle mě jako přehnaný. Jo. Samozřejmě, že jako podporovat rozvoj zelených technologií a zdrojů energie, omezovat závislost na fosilních palivech, to všecko je fajn, v pořádku, ale podle mě je to příliš jako tvrdé tempo, jo? Nebo ty ukazatele nebo ty cíle jsou stanoveny příliš tvrdě. A to znamená, že vlastně i to vede k tomu, že ta evropská ekonomika zpomaluje. Bylo by lepší to rozložit více, nebýt tak přísně, rozložit to více v čase. Evropská ekonomika zpomaluje a ta konkurenceschopnost globální vlastně je strašně důležitá. I ty volby ukázaly, že jaksi roste počet lidí, kteří prostě nejsou spokojeni s tím, jak se ta Evropská unie vyvíjí. Tady pořád, jako tady nějakým způsobem nabrali hlasy ty strany, které se označují většinou za populistické, nebo část z nich se ocitla teď za tím sanitárním kordónem. Ale o něčem to vypovídá. A ostatně, když se podíváme na výsledek eurovoleb u nás, tak v podstatě ta kritika třeba toho Green Dealu, kritika toho zákazu aut se spalovat svý motory, kritika postoje Evropské unie k migraci. To je tady takřka Národní fronta, to je unizon, s výjimkou asi Pirátů nebo možná ten Stan trošku, ale jinak jako v podstatě v čem se liší jako apel koalice Spolu a tam hnutí ANO, po případě motoristů. V nějakých akcentech samozřejmě, ale v principu, jo, ten signál nebo to sdělení voličům, Evropská unie jako dělá hodně špatných věcí a my to musíme nějak zbrzdit, jo, ubrat z toho Green Dealu a naopak jako zostřit tu migrační politiku a tak dále. Žádné zavádění eura třeba v České republice. To je jako, já nevím, 70-80% českých hlasů. To, co se to třeba u nás liší, to je to téma té Ukrajiny, jo? Že prostě jako jsou tady strany, které podporují tu Ukrajinu a některé ne, nebo prostě vlažně, že jo, a tak dále. A o to se točí ten spor politický. Ale v té kritičnosti vůči Evropské unii tady je vlastně jako velká shoda. A tím chci říct i to, že i část voličů, kteří třeba nevolili ty strany, které jsou, dejme tomu, teď v tom parlamentu evropském za tím sanitárním kordonem, je nespokojená s tím vývojem a dali to nějak najevo. A to je ten problém, že jako opticky, formálně, matematicky, jakoby Evropská lidová strana vyhrála volby, obhájila mandát. Ale ono to bylo dáno z části i tím, že prostě část voličů jako nechce hlasovat pro ty strany, které jsou označovány jako populistické nebo s nimi mají nějaký problém. Jo, že třeba i hodně lidí třeba u nás konec konců nechce třeba hlasovat pro hnutí ANO, protože má problém vůbec s Andrejem Babišem a s tím jako takovým. Ale v podstatě, když tu samou agendu možná v nějakém mírnějším vyjádření má v programu, nevím, z koalice Spolu, nebo ODS, že jako významná část koalice Spolu, tak prostě jako s tím problém nemají. Takže při čtení toho volebního výsledku, jako tady ta kritičnost jako je daleko silnější. A pokud tomuto stávající vedení Evropské komise, Evropské unie, nebo ty rozhodující hráči,
těch hlavních frakcí, ty se označují teda za ty demokratické, jako ta Evropská lidová strana, socialisté a ti liberálové. Pokud oni si z toho nevezmou poučení, tak to může být jako zásadní problém. A příště to bude ještě horší a jak si už ta dominace Ursuly von der Leyenové napovídá, že prostě to poučení z těch voleb moc velké není. A i proto si myslím, že to není šťastné řešení. Myslím si, že to bylo by mnohem lepší, kdyby z toho prostředí Evropské lidové strany prostě vzešel nějaký jiný politik, jo, který by prostě skládal tu novou komisi. Ne Ursula von der Leyenová, která přeci jenom jako lze jí kritizovat samozřejmě jako velmi dlouho. Pane Mlejnko, ještě já se vrátím, jenom rychle otázka k tomu, co jste říkal. Pan Mlejnek, teda pan Valeš už to naznačil na začátku debaty, to jak frakce vlastně blokují při hlasování vlastně ty nedemokratické strany. Vy jste to označil, že jsou za sanitárním kordonem. Souhlasíte s tímhle postupem a předpokládám, že tedy asi ne, vzhledem k tomu, co jste teď řekl, že je dobré vlastně tady tyhle strany, které se tady združily v těch nových, v té nové frakci, jakoby blokovat a zamítnout jim právě třeba rozhodující posty No. v parlamentu. Ten pojem sanitární kordon vlastně to používají ti jako demokraté a vůči těm patriotům pro Evropu plus tam je ještě další ta frakce, která se sformovala kolem AfD německé. A já si opravdu nemyslím, že to je šťastný postup. Konec konců, když chce někdo takhle jaksi odblokovávat, řekněme, populisty, tak to má z politického hlediska smysl, pokud je to nějaká jako malá formace. Pokud ti populisté mají do 10%, tak jako aby se nám ještě neroztahovali, tak možná může být, řekněme, jako dobré, jako je šoupnout za nějaký kordon a tím vlastně je trošku i jako znevážit pro potenciální voliče a dejme tomu, jo, čistě pragmaticky nahlíž, že to může fungovat. Ale pokud jako to naroste do určité míry a pokud to svědčí o tom, že prostě je ti voliče skutečně reagují na nějaký závažný problém a ten zisk hlasů jako je zdaleka za nějakou hranici nějakých 10%, tak mně to přijde nešťastné. Jo? Protože samozřejmě tím se jenom nahrává. Oni sami, ty strany, kteří jsou združeni v té koalici Patrioti pro Evropu, tak tím voličům říkají, Evropská unie je nedemokratická, nechce slyšet váš hlas, teď prostě nás, tím hlavní média nás jako vytěsnují a tak dál. No a jakoby oni udělají to, že jim to potvrdí. Jo? Oni jim vlastně potvrdí tu jejich agendu, no tak ani do předsednictví Evropského parlamentu nikoho nezvolili. Jo, přitom předsednictví Evropského parlamentu, jako tam je nějakých 20-30 lidí, jo, to prostě tam se dostane skoro na každého, jako, kdo tam něco chce. Nemá to žádnou mocenskou významnou jako pozici, ten jako je to prostě, člověk tam sedí a jistě, že tak když probíhá to jednání, tak to nějak řídí. Jo, z toho neplyne žádný velký mocenský vliv, daleko důležitější třeba je to předsednictví těch výborů, to umožňuje tu agendu jako manévrovat daleko jako lépe, než to, že opět místo předseda Evropského parlamentu, to je skutečně, jako, vypadá to honosně, ale k ničemu to není. A já si myslím, že jako klidně jako tady jako měli klidně prostě jim to předsednictví dát pár lidem z té frakce. Jako jim to v podstatě k ničemu nic není. Možná by měli o trošku větší plat jako za to, ale to ty platy obecně poslanců tam jsou docela dobré, takže to může být celkem jedno. Ale jako hlavně jako tady vlastně oni jim klidně, že zase já se podivuji nad tím, mně to přijde čistě pragmaticky, jo? Když si řeknu dobře, oni se jim nelíbí, chápu, že je tam politický spor, ale jako když já se zašprajcu a schválně jim nedám jako bezmocnou funkci, abych dal najevo, že se jich štítím a tak jim krásně nahraju na to, že oni teď mohou prostě ten voličům říkat, no ani nás nechtěli do vedení parlamentu a přitom my jsme dostali jako obrovský počet hlasů, tak se na ně podívejte. Vlastně potvrzují to, že ta naše kritika je správná, takže mi to přijde prostě strašně nešikovné a myslím si obecně, jo, že pokud to opravdu nejsou nějací jako fakt fašisté, kteří mávají prostě jako hákovým křížem, anebo pokud to nejsou nějaký ultrakomunisté z druhé strany, nebo jako podporovatelé Pol Pota v Kambodži,
jo, nějaká radikální levice, která se hlásí k nějakým opravdu brutálním praktikám totalitním, tak pokud je o parlament, a to ať už evropský nebo i domácí, jo, tak jako ty funkce v tom parlamentu by měly dostávat a měly by spíš odrážet relativní poměr sil v tom parlamentu, než aby se tam přímo jaksi promítaly nějaké mocenské zájmy. Pane Valeši, mnohé bylo řečeno. Chcete reagovat? No, já naprosto souhlasím s Josefem Lenkem. Tam je opravdu neštěstí, že to říkal velmi pěkně, neprošla žádná reflexe. Jo, ty strany, pro naše sledovatele to asi není žádná záhada, ale pro širší veřejnost možná ano. Evropský parlament není typický parlament, kde by byla koalice, opozice, která by se štípala na nějakých národohospodářských otázkách, sociálních, zájmy politických. Ale je tam nějaká proevropská většina a pak jsou strany, které mají k tomu současnému vývoji v Evropské unii nějaké výhrady. Zpočátku to byly dvě strany, které na národních úrovních jsou naopak protichůdné, to znamená ty socialisté a lidovci, ale každé další volby do Evropského parlamentu tyto dvě strany, respektive tyto dvě frakce, které združují buď pravicové nebo levicové strany, oslabovaly. Takže museli přibrat napřed frakci ALDE, Evropské liberály, v minulých volbách Macronovo Renew, aby získali většinu v Evropském parlamentu. Po těchto volbách přišli o další hlasy, takže už jim ani ty tři frakce nestačí, už museli přibrat čtvrtého do party, respektive najít si podporu v dalších klubech, aby vůbec tedy Ursula von der Leyenová byla zvolena a vytvořil se v Evropském parlamentu nějaký většinový tábor pro podporu její budoucí komise. A normální by bylo, když neustále vám ty hlasy ubývají a naopak vám rostou hlasy pro ty, kteří nesouhlasí s Green Dealem, nesouhlasí se současnou hlubokou evropskou integrací, mimo jiné proto, že skutečně není efektivní. To je to, kolega Mlynek o tom hezky hovořil, je příliš byrokratická, jak ve vztahu k tomu, nejen Green Dealu jako takovému, ale prostě tady příliš mnoho směrnic. Já nechci, aby někdo říkal, jestli mám věc jezdit autem elektrický nebo dieslovým. Já jsem svobodný občan, já jsem ještě zvonil v roce 89 klíčem, aby mě nikdo do života nemluvil. A teď se tady prostě objevuje v opravdu, někteří podnikatelé říkají RVHP na druhou, to znamená, opět nám někdo chce řídit naše životy a říkat, či máme topit a nemáme topit, jaký máme mít kotle. To je každýho věc, mimo jiné to taky otázka naší peněženky, protože někdo si ty eko výrobky může dovolit, ale ty jsou poměrně drahé a někdo taky ne. A ten odpor vůči tomu, kam Evropská unie směřuje a mimochodem i nesouhlas s tím, že evropští občané chudnou, a to je na těch datech naprosto jasné, to znamená, Evropská unie nepřispívá prokazatelně k zvýšení benefitu evropských občanů, tak jak máme ve všech zakládajících smlouvách, ale bohužel i opatření, jak o tom mluvil kolega Mlejnek, současně ve svých příspěvek zhoršování životní úrovně, a to těch středních a chudších vrstev, tak ty se samozřejmě brání tím, že volí do Evropského parlamentu i do národních parlamentů strany, které prostě mají jiné vidění světa. To neznamená, že nejsou demokratické, vůbec ne. To jsou často strany, které ve svých zemích vyhrávají volby. Vys ANO jako nejsilnější opoziční strana, vys Svobodní v Rakousku a tak dále, ale prostě mají jenom jiný názor. A tady jsou trestány tyto strany, jejich voliči, za to, že mají jiný pohled. Nejdem demokratický, drtivé většině nechtějí likvidovat Evropskou unii, nechtějí tady nějakou totalitní strukturu. Chtějí jenom, aby jejich voliči byli vyslyšeni a aby se ti současné vládnoucí strany zamysleli, jestli náhodou nedělají něco špatně. Říkám, ty ekonomická data jasně ukazují, že dělají, ale u nich to zbírají čím dál tím méně bodů v evropských volbách. A přesto tvrdí, my tu politiku děláme nejlíp. Jo, vy socialistická strana, která u nás sociální demokracie, ale pořád bude tvrdit, že my chceme Green Deal a pořád chceme ty evropské hodnoty a tak dále, přestože na to voliči neslyší a tyhle strany odchází do na pověstný politický hřbitov. To znamená, tady bohužel, jak říkal kolega Mlejnek, Evropská unie jakoby potvrzovala ten demokratický handicap, protože v okamžiku, kdy opravdu o nic nejde, přesně jak tady bylo řečeno, místo předseda Evropského parlamentu o ničem nerozhoduje, ten jenom řídí schůzi, tak ani v tom nenašli ty většinové strany dostatek grácie, aby ukázali dobrou vůli, protože konec konců, jak říkal Masaryk, demokracie je diskuze.
A jestliže tady nebudeme úmyslně diskutovat s někým, kdo opravdu není ani fašista, ani komunista, kdo prostě má jenom jiný názor, tak pak je to vše napováženo. Pak musíme ptát, nakolik je tedy Evropský parlament skutečně demokratickou institucí, umožňující na demokratickém fóru nejrůznější názorové pluralitní pohledy. Pánové, pokud jsme se teďka shodli na tom, že nedošlo vlastně v podstatě k žádné reflexi, pak vyvstává otázka, jestli se tedy vůbec dokáže Evropská unie, respektive Evropský parlament změnit, reagovat na ty aktuální požadavky nejen členských států, ale hlavně Evropanů. Dokáže, pane Mlejnku, budeme následující volební období svědky toho, že ta Evropská unie se změní tak, jak vyplynulo z výsledků voleb do Evropského parlamentu, nebo prostě nejsilnější frakce, které jsou, nechci použít zkostnatělé, ale ten systém je už zajetý, funkční, evidentně nechtějí pustit ke slovu žádné další hlasy, tak změní se nebo ne? Toť bude jako zásadní otázka a samozřejmě jedna věc je, že jistá skupina mocenská konec konců má pořád na to dost hlasů, že si chce jaksi udržet ty posty a nechce pustit z opozice někoho dalšího. A na to bych řekl, budiž, tak když tu většinu poskládají a udrží se, no tak jako je to jejich věc. Ale jako to, co by měli oni udělat a kde ta reflexe bude podle mě nutná, oni pokud nepochopí, že musí řadu věcí začít dělat jinak, tak skončí špatně. Jo? A konec konců francouzský prezident Macron teda jako před časem prohlásil, že Evropská unie nebo NATO nebo ty instituce měl takový pěkný výraz, že jsou smrtelné. Jo? Že prostě my jsme si tady zvykli na to, že Evropská unie to tady prostě bude pořád, to nikdo nemůže zničit. A ukazuje se, že to může být velmi křehká věc a že stačí samozřejmě dlouhodobě dělat nějakou nerozumnou politiku a celé z toho může sesypat velmi rychle. Takže já pořád, jako já doufám, že tam nějaká reflexe v tom novém volebním období bude, ale zároveň se obávám toho, že tam prostě budou lidé umanutí, kteří jako budou chtít mravomocí prosadit své pohledy, byť ta realita jako ukazuje, že to jako nedává smysl, není to rozumné, že třeba určitě je důležité něčem ubrat nebo se zaměřit na něco jiného a že skutečně ten voličský ohlas je dán nějakou životní zkušeností nebo nějakým pocitem chudnutím, jo, třeba nebo konec konců s tím automobilem jako zákaz spalovacích motorů, to jako vyděsí celou řadu lidí, kteří ten automobil prostě potřebují, nemají, nejsou tak bohatí na to, aby si mohli koupit elektromobil, jako samozřejmě v západních zemích asi, no, pokládám, že přitom elektromobily je něco dostupnější už než u nás, ale i tak, jo, jako zejména pro lidi z nějakých chudších oblastí, venkovských oblastí, jako automobil se spalovacím motorem je a ještě dlouho bude jako klíčové prostě pro vůbec fungování životního. A tady prostě jako a byť třeba ten zákaz jako i tak, jako že měl proběhnout až za pár let, ale jakmile to bude striktní zákaz, tak ty automobilky na to musí reagovat, musí prostě začít se na to připravovat a tudíž logicky stejně ta auta s tím spalovacím motorem pak budou dražší, že jo, bude méně nahrání díla a tak dále. A ještě prostě pak jsou ty tlaky, že se potom zvyšují třeba jako nějakým způsobem jako zdanění, jo, když se vede konec konců souboj s těmi kotly, které neodpovídají těm normám, tak i ty státy volí tu strategii toho ekonomického vytěsnění, že od těch nějakých zastaralých kotlů a nucení ekonomickému obyvatelstva, aby si pořídilo něco lepšího, i to může jako vyvolat to zlé krve, ale budiš, já to chápu, že je to nějaký zdroj znečištění, tak jako je logické, že třeba vládám zase použije nějaké ekonomické tlaky na jinou debatu, jako jestli třeba ta česká použila ty tlaky, jako jestli to nebylo příliš tvrdé, ale pokud jde o ty automobily, tak jako opak existuje samozřejmě i reálná obava u těch voličů, že pak jako nastanou nějaké ty ekonomické tlaky, třeba že auta se spalovacím motorem budou prostě jako najednou jako dražší daň nějaká, prostě silniční známka prostě na dálnici pro auto se spalovacím motorem bude pětkrát dražší než pro elektromobil a tak dál.
Takže já se nedivím tomu, že to vyvolává obavy a pokud prostě jako odpovědi těch politických elit je, no tak prostě teď přece ten, chcete přece snížit závislost na fosilních palivech a nechcete kazit ovzduší, tak je to správné, pokrokové, jezdit tím elektromobilem, tak to pak jenom vyvolají tu reakci, že ti lidé pak často třeba z naštvanosti jako můžou hlasovat pro ty strany, které se označují jako populistické. Takže já jsem zvědavý na to, ještě tak tu komisi nemáme, vlastně se to začne pořádně skládat až po prázdninách. A jsem skutečně zvědavý na to, jestli tam nějaká reflexe bude nebo nebude. Jenom poznámku k tomu, že vlastně ty komentáře před tím hlasováním o to, jestli tedy Ursula von der Leyenová bude tou předsedkyní Evropské komise, tak jí to jakoby stačilo, ty tři frakce Evropské lidové strany socialistů a těch liberálů, matematicky by to mělo stačit, nicméně stejně jsou tam vždycky nějací poslanci, kteří nehlasují pro ní, takže jako bylo pro ní dobré, aby si našla podporu i někde jinde a teď se spekulovalo, kam ona půjde a jestli to bude víc u zelených a u levice, nebo zda osloví právě třeba tu frakci, kde ODS a bratři Itálie, italské premiérky Meloniové. A ona v tom projevu, ten její kandidátský projev, myslím, že výstižně byl řadou komentátorů charakterizován, že taky švédský stůl, jo, že ona tam naházela všecko možný, aby si prostě získala podporu skoro ode všech, ale přesto, že to byl švédský stůl, tak přeci jenom jako tam byl zřetelné to, že ona spíš stála o tu podporu té levice, jo, těch zelených. Zaznamenal jsem, myslím, Alexandra Vondru, který prostě jako říkal, ano, tak něco jako nějaký úkrok stejně k nám tam byl, ale ta snaha oslovit více ty zelené tam taktéž byla jako velmi silná a myslím, že právě Alexander Vondra odmítl říct, jestli pro ně hlasoval nebo ne a říkal, že to sdělí nám až na podzim, jak se rozhodl. Čili ta výhrada tam trvá a přitom si myslím, že právě ta frakce, kde je právě ODS, tak i spolehla trošku na to, nebo asi vědomě by ráda hrála tu roli, že jak si nějak už se spolupracuje s tou komisí a snaží se vytěžit prostě něco z té pozice té podpůrné pomocné strany. Ale pokud Ursula von der Leyenová bude se chtít opírat hodně právě o zelené a o levicové strany a ostatně, když jsme hovořili o tom obsazování těch místopředsednických postů, tak tam jako obdrželi třeba potom posty zástupci pro nějakých radikálně levicových stran. To nikomu nevadilo. No jistě. A takže jako ta reflexe, pokud jde o přísnost té zelené politiky, ta bude důležitá. A sám jsem zvědavý, jak to dopadne, ale obávám se, pokud jako zvítězí ta linie, že prostě hlava nehlava, tvrdě si budeme stát za tím, že ty cíle prostě ekologické budeme chtít splnit, tak se může Evropská unie dostat do velmi těžkých problémů a konec konců ty příští evropské volby už můžou dopadnout i právě tak, že už to neposkládá, ale to bych spekuloval, to bude i za 5 let. Pane Valeši, evidentně požadavek pro nějakou reflexi tady je od evropských občanů. Kdo by podle vás měl tady tuto nebo to hnutí pro tu reflexi řídit? Má to vzejít právě od Leinové, od nové Evropské komise, nebo můžeme čekat, že třeba v následujících 5 letech nebo v následujícím roce třeba, abych nebrala ten horizont tak daleko, vzejde od někoho jiného a někdo v Evropském parlamentu se postaví a řekne takhle teda ne. Já bych byl velký skeptik, že by tyhle strany byly schopné reflexe. Nicméně, abych zase nebyl úplně skeptik, víme, že třeba zrovna ta mateřská CDU von der Leyenové mnohem více než třeba současný německý kabinet akcentuje právě otázku automobilového průmyslu v Německu, protože v Německu už se z toho samozřejmě taky stává téma a právě CDU jakoby bylo ochotno slevit trošku aspoň minimálně v otázce třeba syntetických paliv. Znamená, že by bylo ochotno třeba prolongovat tu dobu 2035 a postupně jakoby ten zákaz, ten striktní zákaz výroby aut se spalovacími motory jakoby, tak jako vypustit. Konec konců za 3 roky nás čeká o tom velká debata, kdy se to bude diskutovat a myslím si, že minimální část prostě CDU je schopná nějaké racionální změny, protože na ně tlačí prostě jejich vlastní automobilový průmysl.
A mimo jiné proto, že se CDU zase stane vládní stranou pravděpodobně v příštím roce v Německu a ponese vládní odpovědnost a tudíž taky mimo jiné odpovědnost za sociální smír a za růst nebo taky nerůst ekonomiky. Ta je, Česká republika je věrnou kopií svého německého staršího většího bratra. A tak jako nerosteme my, respektive neroste Německo, tak nerosteme ani my, což jsme mimochodem jako výjimka. Tady už zmiňované Polsko má výrazně vyšší ekonomický růst. Měli bychom se mimochodem, když jsme u té sebereflexe, zamyslet, co dělají Poláci už několik let, možná desetiletí, mnohem lépe než my, bez ohledu na to, která konkrétní vláda je u moci. Možná je to teda také tím, že Poláci mají svoji zemi rádi, když to u českých politiků si člověk nikdy není jist. A je to zase bez ohledu na tu konkrétní politickou stranu, že čeští politici mají rádi maximálně sami sebe. Ale obávám se skutečně, že nějaké větší reflexe se nedočkáme. A tady se asi shodneme s kolegou Mlenkem, protože jestliže samozřejmě ta reflexe nepřijde, tak přijde další propad těchto většinových stran v Evropském parlamentu a nárůst dalších, jak jim říkat, protievropských, neevropských stran, Euroskeptických? které, cože? Euroskeptických? Euroskeptických, ano, nebo jak by řekl Václav Klaus, eurorealistických stran. Jo, to podívejte se, jaký obrovský výkon udělali z nuly na 100 motoristé sobě, kteří mimochodem mají ke Klausovi velmi blízko, že Petr Macinka je jeho tajemník. Čili ta popularita těchto stran je opravdu výjimečná. Vyhrály volby, to se netýká jenom Viktora Orbána, ale to se týká hnutí ANO nebo Svobodných v Rakousku. Vidíme, že v řadě zemí, kde jsme si to nedokázali představit, Nizozemí typicky, jsou tyto strany dokonce spolu zodpovědné za vládu, že Geert Wilders vyhrál volby a byť nesestavuje vládu, tak jeho strana je velmi výrazným činitelem na tom amstramském nebi. Jo, čili jestliže to budeme ignorovat, tak prostě tím jenom posílíme, tím se vlastně k té původním, budeme jenom posilovat dál a dál tyhle strany a jsou dvě varianty, buď tyto strany převezmou otěže moci a změní to, anebo tady je předběhne ten krizový vývoj, ten krizový scénář, ať už ekonomický, znamená lidé toho budou mít dost, bude obrovská nezaměstnanost a samozřejmě to plodí, jak víme, z 30. let 20. století z konsekvence, které nechce ani domýšlet. Ale viděli jsme, že ty konsekvence jsou zcela reálné. Podívejme se na Británii, podívejme se na Německo, na Francii, že hořící ulice a desítky tisíc lidí v nich. Prostě není žádná apokalyptická vize, ale velmi rychle se to může stát. A jestliže Evropská unie opravdu radikálně nezmění dva klíčové problémy, to znamená nelegální migraci a zejména teda tu chřadnoucí evropskou ekonomiku a nezvýší komfort evropských občanů, i za cenu toho, že prostě upozadíme Green Deal, nebo na něj nejradši úplně zapomeneme, protože Evropská unie vypouští 8% CO2, Čína 30, Spojené státy 24, Indie 18. Čili my tady za stovky, někdo spočítal, že Evropská unie už se to stálo asi 2 biliony euro a výsledky jsou zničená evropská ekonomika, ale na celosvětovém globálním klimatu se nepohnula ani čárka. Pořád jsou tady extrémy a budou další. To znamená, že my se tady zlikvidujeme evropskou ekonomiku a především evropský politický a sociální smír. Profitovat z toho budou jiné státy, Čína a Spojené státy v prvé řadě, ale Čína ohlásila, že do roku 2050 bude vesele stavět dál uhelné elektrárny, každý rok 34 nových, protože roste potřeba energie, berg de ber. Jo, čili je to totální ideologický nesmysl a opravdu to silně připomíná písničky z 50. let Poručíme větru dešti, které ale bohužel mají velmi negativní dopady na peněženky každého z nás, s výjimkou možná těch 10% nejbohatších. A opravdu mě překvapuje ta neschopnost reflexe a neznalost dějin toho, že prostě bez solidní ekonomiky není demokratická politika. A jestliže lidé nebudou, respektive zklamou očekávání demokratické politické strany, demokratičtí lídři, tak samozřejmě vždycky je tady možnost hledat jinde. To jsme si už zažili. A jestli to chceme zopakovat, tak pánbůh nám pomáhej. Pane Mlinku, náš čas už pomalu vypršel, nicméně, jestli chcete ještě reagovat, tak prosím. Já vlastně nějakou delší reakci dodávat nebudu.
Možná jenom takovou poznámku, která se týká právě vztahu k té ekologii. Jakože samozřejmě je to obrovský problém, že tady jsou nějaké cíle přísně nastavené, ale kdyby se to všechno zrealizovalo, tak jako globálně to vlastně nemá žádný dopad, že tady jako jiní hráči prostě vesele čadí jako a dávají přednost růstu. Takže to je samozřejmě velký problém. A jenom jednu poznámku, která se týká těch strategických věcí války na Ukrajině. Válka na Ukrajině zase obrovská novinka v tom smyslu, jakože po dlouhé době se dokonce na evropském území vede válka, regulérní válka, která skutečně přirovnává i k první nebo druhé světové válce, byť ten rozsah je přece jenom menší. A ta válka se odhalila řadu problémů. Jako neschopnost toho evropského průmyslu dodávat zbraně, nebo se ukázalo, že ten zbrojní průmysl v Evropě je totálně poddimenzovaný, svázán různými zákazy. Dokonce jsem zaznamenal třeba i u nás, že tady jsou různé iniciativy, kdy občané mohou podpořit svými penězmi nákup zbraní pro Ukrajinu. A zpočátku ty iniciativy tady měly problém, že některé banky prostě vůbec nechtěly někomu půjčit jako na zbraně nebo na zavést někomu účet, ze kterého by financoval by tímto způsobem pomoc zemi, která se brání agresi. A pokud co se týče těch energií, tak samozřejmě ta válka znamenala jako děsivý šok, jako pokud o energie, ale ta válka staví taktéž i to uvažování o těch zdrojích energie do jiného světla, protože jako je to strašně fajn, jo, když svítí sluníčko, takže soláry nám dělají čistou energii. Je strašně fajn, když fouká větřík, že nám jako stočí těmi vrtulemi těch větrných elektráren a jako je to čistý ekologický zdroj. Ale když musí nějaká země, no Evropská unie, čelit situaci, třeba bude muset jako reagovat na nějaký útok, čelit válce a tak dále, tak z toho strategického hlediska jako politik nebo jako předseda vlády nebo předseda Evropské komise, to musí být tak, že jako to, jestli jako jde nebo nejde proud, to musí být má vůle. Jo? Já jsem ten, který zmáčkne čudlík a proud jde, a když nechci, aby se jako vypne. A ne, že zmáčknu čudlík a ještě se kouknu z okna, jestli svítí nebo nesvítí, nebo fouká nebo nefouká. Tady jako to uvažování o těch energetických zdrojích, jakoby si myslel, že už opravdu jsou geopolitické prázdniny, jo? Že prostě už tady nějaká válka nebo nějaký nepřítel, který nás chce ohrožovat pomocí tanků, letadla a tak dále. To už se jako nestane, to je někde na druhém konci planety nebo v historických knížkách. Jo, ti lidé, i ti, kteří o tom uvažovali, tak měli hledat takovou představu a pořád i tady konec těch geopolitických prázdnin si myslím, že i by měl nutit politiky uvažovat i o těch zdrojích energie trošku jinak. A to je poslední, co jsem řekl, jsem avizoval, že byl krátký, a už jsem zase dlouhý, takže to je, už to byla poslední věta ode mě. Vůbec nic se neděje, pánové, je mi úplně jasné, že těch témat, která bychom tady mohli rozebírat, je ještě spousta. Konec konců, já jsem měla nachystaných ještě spoustu otázek z naší diskuze, vyplynula spousta dalších otázek, tak třeba se tady v příští měsíc sejdeme znovu nad tématem Evropské unie. Já vám moc děkuji za čas, který jste tady se mnou strávili. Děkuji za příspěvky panu Josefu Mlejnkovi, politologovi z Institutu politologických studií, omlouvám se, Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Děkuji, pane Mlejnku. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. A taktéž děkuji Lukáši Valešovi, politologovi ze Západočeské univerzity v Plzni. Taktéž děkuji. Hezký den. Pánové, mějte se hezky, diváci, posluchači, děkuji, že jste tady s námi byli, nebo že jste si nás pustili potom ze záznamu a budu se těšit při dalším rozhovoru zase příště. Naschledanou a naslyšenou.